Nazdar, nazdar, sme naspäť. Zaklinačom rozšírenou edíciou. A aby to bolo zaujímavejšie, vraciame sa do Trisinho domu, kde sme akosi končili včera, alebo skôr dnes ráno. A výsledkom nášho prebratia sa boli nejaké nové questy. Že o nejakej, tuším, 6. Večer bude nejaká hostina s účasťou veľkých pracháčov. Ďalej by som sa asi mal ísť pozrieť do tej veže. Dostal som od Tris, ktorá ma prihlásila ako svojho nájomníka. A všeličo iné, zrejme Glade na vstup do kupeckej štvrte. A ušiel mi Azar Javed aj s magistrom. A Tris ma požiadala, aby som rozmiestnil po Vizime také senzory, lebo že tam má nejaké problémy s magickými anomáliami. Povedal by som, že ako sme na tom celkom slušne, povedal by som, že môžeme ísť asi rovno do terénu, aj keď myslím, že priamo odtiaľ to by sa dalo zmiznúť. Kde sú dvere? Zmiznúť späť do bažín. Dobre. Zjavne sme na poschodí, čo mi nejako ušlo. Dobre, takže... Poďme si prejsť trochu štvrť. Obchodná štvrť je pre nás nová, doteraz bola pre nás vlastne uzavretá. Že mám čas do večera, do tej 6. potom budem musieť ísť. Hej, ty tam, stoj! Ano? Tvůj Glade. Nepřeháníte to s těmi Glady trochu. Jdi si stěžovat králi. Už se vrátil? Ne, ale na všech výnosech je jeho pečeť. Můžeš jít. S Bohem. No. Dobře. Nějaká ta buzerácia tu funguje zjavně. Pozrieme si mapu. Ováč. Bylinkárka. Tu je ta krčma. Další kováč. No, môžeme ísť teda umiestniť. Môžeme ísť umiestniť ten senzorík. Co sem pouštějí chátru, ztratila tam. Kde to znamená, že v tej záhradke. Na strana ulice. A! To nebolo do mňa pekné.
se sami lepšie bude chodiť v tej, v tomto pohľade. A tu je kopa obchodníkov. Jsou sice zbožní, ale také si najímají žoldáky. Tak mu přejme štěstí. Brána vedie. Je tu nejako husto. Ty meče asi nemáš jen pro parádu, co? No, mečové rune mám pro parádu. A myslím, že končíme oblúčik. Nejaké updaty. Pro čest a slávu! Á, lomčí. Myslím, už mal nejaký ten kšeft. Vítej, zaklínači. V podhradí ti bylo těsno. Dostal jsem rozkaz vrátit se do Vizimy. Brzy se vrátí král Foltest. Mezitím odměňuju ty, kdo bojují proti narušování veřejného pořádku. Narušování pořádku? No, vyplácím odměny za nestvůry. Máš něco? Za to všechno platíš. V bažině se objevil obrovský vlk a místní tvrdí, že jim vyverny kradou děti. Vyverny lidi neloví, pokud je někdo nevyprovokuje. No jo. Vesničané dělají akorát problémy. Nejspíš se snažili vyverny nějak vyhnat. Řekni mi víc. Tak se ptej. Kde ses naučil znát nestvůry? Máme v rodině jedno takové dědictví. Knihu popisující všechny potvory. A víš, co píše? Co? K
Každá nestvůra stělesňuje nějaký lidský hřích. Požíračky, obžerství, upíři, opilství. A co stělesňuje obří stonožka? Dobré, takže... S Bohem. Takže jsme v obraze, za čo všetko můžeme zhruba dostať zaplatené. Nože. Aha. Kéž mi věčný oheň ozařuje cestu. Ale moment, cintorín to by nebolo také zlé, cintorín by bolo celkom fajn, to by som mohol umiestniť, myslím, že ten druhý senzor. Nejaký borec. Dovím si to vybavíme. No poď, poď, poď. A veď. Nebolo zlé. Hen ten trupík, ten tam už asi bol. Do tohoto reliefu treba dať... Hop. To potešilo toto. Túto tretiu kapitolu si už až tak dobre nepamätám. Fajn. Kláštor na štvrť. Tam vieme, kde je taký maskaróník, je pri vchode do stôk, takže ideme rovno tam. To je celkom sranda. Jedna vec ma zaujíma, títo ma poslali do kamsi. Pane? Môžu sa podívať. Odpusť, pane, ale obsluhujeme pouze spojence řádu a pravověrné. A o tobě jsem ještě neslyšel. S Bohem. Ano, takže... Kromě toho musím šetřit. Stále platí. Moment, moment, moment. Pojďme najprv toto. Přijmi mě do služby jako páže. Budu ti nosit meč.
je to. A čo je zaujímavé, tak tu na, kde býval Marlow, zrazu býva niekto úplne, ale úplne iný. Kde je chalan? Aha, no tak sa túla po meste. V každom prípade je celkom zaujímavé chodiť za ním. Je to zubár a čo je zaujímavé, tak vykupuje zuby. Prejdeme si uložiť veci. Zatracená smola. Zase som prohral. Co chceš? Jeho smola. No, takže poďme na to. Meteorit. Jeden prsteň, druhý prsteň. Tretí prsteň, oni sú asi rovnaké, no to teda sú. A tak fajn, tak jeden môžem predať, zase keby o to šlo. Luna, meteorit. Dobre, čiže Zafír a Jantár mám, môžem predať, keby ich bolo treba, tak by sme ich mali. Zlatý so Zafírom môžem predať. Zlatý s Diamantom môžem predať. Prieborný môžem predať. Všetko, čo mám viackrát cenností, tak môžem jeden kus z toho predať, dúfam. Totiž pointa je taká, že by som mal si zarobiť, a to veľmi rýchlo, na koženú zbroj. Tak, co ty na to? Áno, samozrejme musíme ešte vlast nejaký, stačí taký nejaký lacný, z ktorého urobíme bílého racka a a nejaké veľké zásoby doba. No dobre, kvalitný základ nebudem teda kupovať zatiaľ. No vlastne potom samotný ten bílý racek je kvalitný základ. A teraz idem za Livordínom, ak teda bude na mieste. Ak bude Livordín na mieste, predám mu moment, výveska. Nič. On je problém, že keďže Livordín sa s nami chce stretnúť na tej recepcii večernej, tak môže byť niekde zalezený, že nebude vykonávať remeslo. V tom prípade pôjdem
tam dozadu. Prší. Ono to nemusí dopadnúť úplne ideálne. Zúfalý kupec. Nie zúfalý kupec. Zúfalý kupec by mohol niečo chcieť. Nevypadáš na rodáča, Steme. Říkají, že si zaklínač. A mají pravdu. A zaklínači zabijí bestie za peníze? Z pravidla ano. Zaklínači? Ptal ses, kdo jsem. Máš pro mě práci? Mého strýce zabili v bažině obludy. Měl u sebe rodový prsten, kterého si dostvářím. Přines mi ho a dám ti 100 orénů. Dobre, není to sice veľa tá stovka, ale aspoň dačo. Přinesu ti tvůj prsten. Jaké štěstí, že jsem tě potkal. Kde je tělo tvého strýce? Modlili jsme se ve svatyni Melitele. Když nás nestvůry napadly, strýc utekl někam do bažin. Viděl jsem, jak ho ty bestie dopadly někde u sošky bohyně. S Bohem. Dobre, môže byť. Môže byť. Dobre, však k Melitele to stihnem. Krásne vizuály. Dopravní služby za najlepší ceny. Jasne. Převez mě na druhou stranu. Už jsi to rozmyslel? Připravený. Ano, do bažin. Ale je tam rovnako nechutne zeleno. Dobre, tak ideme k tej svätyni. Ja by som to asi... nejakú ženskú. Áno, Carmen. To tam tá robí. A sa jej potom opýtam, že čo tam hľadá. Bo teda to je rozhodne veľmi netypické, že taká mestská baba ako je šlapka na utrace do takýchto končín. To sme sa kam dostali? Moment, moment, to je divné. Thank you.
super. Zase. Toto je to, že 100krát som tady prešiel, 100 príšer som odpravil, ale stále a stále tie isté. A ešte podľa lóru vlastne sú to príšerky, ktoré vznikajú prívodom živých ľudí, keď sa im niečo neblahé prihodí a prípadne keď sa to ešte zaslúžia. To znamená, že to by za chvíľu celá vizima bola proste vyľudnená, keby to tak fungovalo. Aha. Telo. Mhm. No a tam sú hen tí desiví týpci, takže asi si k tomu nejaké pekné znamenie vidíme a ideme na týchto také lesov. Taká finta, ako to od nich neschytať. Dobre. Aha, to je ono. Napapáme sa. Ešte. Thank you.
by to chcelo asi ešte nejaké žradielko. Minimálne bude zaujímavé porozprávať sa s Carmen, že čo ju zaviedlo do takých odľahlých končín, kde osoba s jej povolaním, teda by som povedal, že nemá veľmi čo hľadať. A potom by som mohol ísť do veže za Kalkstínom, ktorý si myslím, že pre mňa niečo má. Ja by som tam išiel aj rovno, len sa bojím, že to není bezpečné. Ja neměla jsem na vybranou. Půjčila jsem si peníze a... Potkalo tě něco zlého? Nemůžu ti to říct. Nechci tě vyslýchat, ale vypadáš pořádně vystrašeně. Možná bych ti mohl pomoct, kdybych věděl, co se stalo. Mužský, na kterém mi záleží, je nemocný. Musím mu pomoct, než bude pozdě. Je to vlkodlak. Nechci, aby ho zabili. Neboj. Vlkodlak se tak snadno zabít nenechá. A zaklínači vždycky nestvůry nezabíjejí. I když se to o nich říká. Když to jde, snažíme se kouzla sejmout a prokletí zlomit. Jak chceš svému milému pomoct? Tlustážovka říkala, že se v takových věcech vyznají druidové. Chtěla jsem od nich koupit nějakou medicínu. To by možná šlo. Zaklínači? To se nebojíš, nestvůr z bažin? Ve slamech jsem si musela poradit s horšími zákazníky. Kromě toho mám nůž. Něco ti poradím. Když tě něco napadne, uteč, nezkoušej bojovat. Zdejší potvory jsou hladové a nebezpečné. Zaklínači? No, radšej to urobím za ňu. V bažinách je pro tebe moc nebezpečno. Požádám druidy o ten lék místo tebe. Děkuju, zaklínači. Počkám doma. V té boudě naproti hospodě ve slamech. Dobré. A síce asi teraz hned na to nepůjdem. Lastovičník sa mi hodí, myslím, do lastovičky. Teraz hneď na to asi nepôjdem, ale... Co to bylo? V blízkej budúcnosti rozhodne by som mohol... 14.30, no nemám veľa času. Sú obietní zvířata pripravená? Áno. Noc usmíření se blíží. Každá oběť nás přibližuje. Dobre, mapa. Jo. Ou. To je sakra čo. Ojojoj, to nevyzerá vôbec dobre. Kokos. Iky moja bojovnica, ty kokos, to čo je? Idem si to pozrieť aspoň. Ah.
to vidíme na cílené střízo. Plný inventár? No dobré no, keď plný, tak plný. Takže leží opačne, to si musím asi zapamätať. Vôbec sa mi to nepáči, že je to také objemné a už nemám veľa času v podstate. Takže ideme do veže. Kde je ten... Tak, tu. Čau. Vítám tě, zaklínači. Kde ty se tady bereš, Coxteen? Výborně. Takovou dobu jsem na to čekal. Coxteen. Největší objev mého života. Musím se nachystat. Chápeš, ne? Jsem ti moc vděčný a odměnu si splně zasloužil. No dobré, potěšilo, tak tisícka je celkom fajn. Teleport. Tak, Chris. Aj keď v princípe som mohol ísť aj... ...aj ku Galxtínovi a ešte si ísť pre odmenu za ten prsteň. Ale mohol som mu niečo krucinál odovzdať tých mojich batožín. Chris? Geralte? Rozmístil jsem ta zařízení. Ano, vím. Už se mi podařilo zdroj té anomálie lokalizovat. Kde? Je jim chlapec jménem Alvin v Lebedově špitále. Zdrojem té anomálie je dítě. To dítě je zřídlem, má velkou moc, v jeho žilách koluje starší krev. Starší krev? Lařindar, vysvětlím ti to později. Teď musíme skrotit Alvinovi ničivé schopnosti. Dojdi do toho lazaretu a přiveď ho sem. Pochybuju, že mi ho v tom lazaretu jen tak vydají. Shani mi ho odmítla vydat.
Nemá ponětí, co městu hrozí, pokud se to dítě vymkne kontrole. Je to tvá přítelkyně, urovnej to s ní. Byla bych ti vděčná. A ještě něco. Děti starší krve lákají nestvůry ze záhrobí, duchy a upíry. Tento svitek ti pomůže. Pamatuješ si, jak jsme mluvili o mé totožnosti? Samozřejmě. Nějaký pokrok? Zatím ani sám nevím. Geralte? Zbalme. No dobré. Výtok nějaké? No tak moment. Zvítok mi dala? Aký zvítok? A Odvar de Vries. Aha. Dobre. V podstate. Ešte mám 2 hodiny, takže môžem ísť predať nejaké veci. Áno. Ja by som veru urobil možno ešte o jedno uloženie viac, ale... kde je brána do... na štvornej štvrte. Čiže rovno. Dano som. Skutečne. Na tvém místě bych se s tou zbraní... Přivádí, i když lepší nebude. Co jsi u té čarodějnice dělal? Zachránila mě. Nebýt Triss, byla by po mně. Kromě toho jsme přátelé. Takže to má mě. Ale jestli kecáš, ukážu ti druhou stranu své povahy. Proč bych měl lhát? A co sem přivádí tebe? Představ si, chce mi ukrást jednoho mého pacienta, malého Alvina. Jednak jsem za něj zodpovědná a navíc, co může taková vědma vědět o vychovávání dětí? Každý ví, že čarodějnice jsou neplodné. Do toho motá nějaké žvásty o zřídlech a kdesi cosi. Nechci, aby na to děcko sahala. Jen čerti ví, co s ním zamýšlí. Znáš ji, vyřití, že Alvin zůstane u mě. Opravdu by bylo jednodušší, kdybyste se nějak domluvili. Jednodušší nebo ne, ty ji znáš lépe. Musím domů, Geralte. Prosím, přiveď ke mně Alvina, ať se aspoň podívám, jestli je celý. To je v pořádku. Dej mi pusu a věž. Aj. Dobre, takže v podstate sme medzi dvomi mlynskými kameňmi. Nejde blbým smerom. Ale to je jedno. Co chceš?
tohle poč... Potřebuješ něco? Dobré, to by stačilo. Co si přeješ? Nač ty tvoje věci jsou? Pokud šperky nepotřebuješ sám, tak co pro někoho jiného? Je to vynikající dárek, rozhodně stojí za nákup. No, so šperkami bysme věděli něco porobit. Takže to je celkom fajn. Dešť, no výborný. Linka, chce nějaké alchymistické prísady predať? Co potřebuješ? Asi nebude úplně dobrý nápad. Tak ještě do přístavu. Potom ma čaká hádka s tou druhou. A jeho rytíři byli nádherní jak jsou. Ufalý kupec, ty choď. Zaklínači! Našel jsem tvůj rodový prsten. Mnohokrát děkuji, tady máš odměnu. S Bohem. No a teraz nám zůstává už iba ísť pre Almina a tým sa vlastne pohádať s niektorou z tých dvoch báb mojich. A naozaj neviem, že s ktorou je to horšie. Zbáváš to!
příšerné počasí. To byla podívaná. Zbroj, jak padne Aldersberg, se plíč špitila tak, že to oslepovalo křížky. A jeho rytíři byli nádherní, jak jsou. Dáme si technickou přestávku, po které budeme pokračovat. A zatiaľ si premyslíme, že kam nauchýlíme malým Malvinom.